Vodka 42 Blended. První česká blendovaná vodka. Dobrý den, dámy a pánové. Rádi bychom vám představili nový projekt na střídačce. Zdrž mi to, prosím. Zapomněl jsem. No, zapomněl si říct, koho jsme vybrali do tohohle dílu. Děkuji ti. Do tohoto dílu jsme vybrali Daniela Boháče a zaměříme se na jeho hokejovou kariéru. Počkej, koho to zajímá? Zajímá mě třeba, jestli má manželku nebo děti. Snad zajímá jenom ženský, ne? Radši se na to půjdem podívat pěkně na střídačku. Útočník s 13 na zádech působí ve Slovanu od sezóny 2011-2012. V letošní sezóně si v základní části připsal úctyhodných 32 kanadských bodů. Za svoji kariéru už vystřídal několik klubů, ať už v české extralize nebo v zámořské juniorské soutěži. Na svém kontě má více jak 720 zápasů. Danielu Boháčovi je 33 let. Bydlí v Ústí nad Labem se svou současnou manželkou a 9měsíční dcerou. Mimo to má další dvě děti z předchozího manželství. Se svou rodinou rád poznává přírodu, ale prozradil nám toho o sobě daleko víc. Já bych řekl, že jsem úplně normální kluk, který hraje hokej, dělá sport, který ho baví a kterému záleží nejvíc na své rodině. Je to strašně hodnej kluk a úplně rodinný typ, prostě pro něj úplně nejvíc jsou děti jeho. Momentálně jsem ženatý se svojí manželkou Janou, která je moje druhá manželka. Mám 3 děti. Nejstarší holčička Beátka a prostřední Elenka, který je 7 a 4 roky, jsou z prvního manželství. A nejmladší Janička, která je 9 měsíců momentálně. Pomáhá hodně s Janičkou. Ráno vždycky stane u mé nádobí, než jde do práce. A občas vyluxuje. No, co je potřeba, tak pomůže. Dokonce i uvaří občas. Kál. Já musím říct, že já jsem měl vynikající dětství. Já mám výborné rodiče, kteří mě vedli ke sportu. V mládí mě dávali na fotbal, na hokej, na plavání. Dělal jsem všechno zároveň, než jsem se vlastně rozhodl hrát hokej, abych to vlastně všechno stíhal a hlavně mě nutili dělat školu. No. Vystudoval jsem základní hokejovou školu v Opavě, potom jsem šel na obchodní akademii v Opavě na 5letku, následně jsem dálkově vystudoval vysokou školu báňskou v Ostravě. S hokejem jsem začínal v Opavě, bylo mi tak 5 až 6 let, kdy mě k tomu přivedl můj otec, který chtěl, ať dělám nějaký sport. Dál mě na hokej a na fotbal, dělal jsem oba sporty zároveň a pak jsem si musel vybrat a rozhodl jsem se pro hokej. V Opavě jsem strávil vlastně až do svých 18 let a potom jsem se rozhodl jít do juniorky do Ameriky na 2 roky. Tam to bylo výborný, úplně jiný hokej, tam jsem se naučil jazyk a něco jiného. A pak jsem se vrátil, hrál jsem v Havířově, potom první ligu Sarezy Ostrava, z které mě potom vytáhla Mladá Boleslav a tam jsem strávil dalších 5 let. A z Mladé Boleslavy jsem přišel tady do Ústí nad Labem. Na každý klub vzpomínám v dobrém, všude to bylo nějaké jiné, ale třeba hodně rád vzpomínám na Sarezu Ostrava, kde bylo výborné zázemí, výborný mindshaft a byl tam i dobrý život pro nás kluky, takže na to vzpomínám dobrým. Potom na Mladou Boleslav, kde jsem poprvé načichl pořádně k extralize. To bylo taky výborné období, kde byla dobrá parta, no a tady je to taky výborný a snad se nám povede taky úspěch, jak se mi ten Graboj rozmanul Boleslaví. Můj denní režim je, že jdu dopoledne na trénink, pokud není zrovna zápasový den. Přijdu domů, pojím, vyspím se na chvíli a pak s rodinou chceme jít ven. Každý den chceme chodit ven, pokud není nějak škaredě. Nejradši poznáváme nějaké věci, buď když mám tady holky všechny, tak chodíme hlavně do zoo, na hrady, na nějaké procházky, vycházky, muzea. To nás nejvíc baví. Rádi chodíme na Střekov a když je teplo, tak jezdíme do Teplic, do toho velkého zámeckého parku. Nejlépe, s kým se mi hrávalo, byl asi Pavel Šebesta, s kterým jsem vlastně hrál asi 5 let v kuse v Sareze, potom společně v Mladé Boleslavi. No a pak jsme měli lineu, kde jsem hrál s Tomášem Příkorou a s Tomášem Nouzou a tam jsem se cítil taky výborně, tam nám to fakt klapalo. Můj hokejový vzor od mládí to byli Rusáci, prostě ti hráli nejlepší hokej, tenkrát to byla ta ruská mašina.
pamatuju si v 85. když jsem sledoval mistrovství světa a naši vlastně vyhráli a Rusáci skončili, myslím, že druzí, tak jsem z toho málem i plakal, protože jsem fanil Rusákům. To byl můj vzor, tam byla lajna Kasatonov, Fetisov a v útoku, ten jejich útok, já nevím, tam Makarov a takový, a prostě ti hráli fantasticky. Dařilo se mi proti Liberci v kariéře, co já vím, tam jsem dal dost gólů, ale nemám rád takové Benátky a takové silové soupeře, kteří to řežou, to mi nevyhovuje. Vedu děti ke sportu, chci, aby nějaký sport dělali, aby se hýbali a aby hlavně dělali to, co je baví. No, nejstarší dcera je takový polokluk, bych řekl, ta strašně ráda, ta hrávala i fotbal, teďka dělá karate, je taková střeštěná, furt se chce se všema být, takže to je takový klučina. Prostřední holčička je úplně jiná, ta spíš tančí a je taková, že to umí s klukama, umí házet oči na ně. Až, no a nejmladší, to zatím nevím, no, ta má 9 měsíců, to baví zatím úplně všechno. Mladý hokejistům bych doporučil, ať to dělají hlavně s láskou, musí je to bavit. Pokud člověk něco dělá, co ho nebaví, nemá to cenu. Když už něco dělám, tak to dělám, se snažím dělat naplno, jinak radši jdu od toho pryč. Vodka 42 Blended. První česká blendovaná vodka.